Pokud nevíte, co se nachází v tomto madu, tak uvažu vám. V madu se nachází tady ten mikrofon. A jak mám zapnout? Musíte uvidět tady to tlačítko. A takhle. Halo? Takhle se dělá mikrofon. Pak se nachází je to track. Je to track se nachází hnedka tady. Pokud nevíte. A tohle spáčnu. Automaticky se to otevře. Když tu vypnu, tak ono se to vypne. To je všechno. Jedno track se nachází. Tímže. Ukážu vám jedno track další. Tak. Jedno track se nachází jedka tady tohleto plošině. A to je něco jiného. Tady musíte vzít páku, takovou divnou. Perete ho. Dáte to sem. Tak. Takhle se to vydá. Takhle to točte. Položte to tady. Dáte to. Voilà. Maximální hmotnost je 350 kg. Nebo Airbus A350. Tak. Udělám takovou ránu. Nebo to udělat jinak. Můžete to udělat takhle. Takhle to můžete udělat. Jdete dolů. Tak. A můžete to udělat s takovým tečkem nebo s rukou. Pak to vydat. Položit. A to není všechno. Nebo je všechno, protože ještě tady je jedna track. Jeden track je koš. Tady v tomto bady se nachází takové koše. Jedna. Prostě tady je koš a ještě poslední track, co se nachází v madu. To není všechno. Tady máte special letnici. To je prostě všechno. Tohle je man a tohle je už starší autobus. Nebo tady ten autobus už byl objednaný od roku 2024. Čau.